10.3.2018 18.32 Aktuality Michal Kordula. Copyright veslováčko.cz. Hráči Slovácka porazili ve 20. ligovém kole Bohemians 1905-1-0. Vyrovnané utkání rozhodl v 79. minutě Vlastimil Daníček. Tým z Uherského Hradiště porazil doma v nejvyšší soutěži Klokany o 6. za sebou a o skóre se dostal ze sestupové předposlední příčky na 14. místo v tabulce. Pražané po třetí po sobě venku prohráli 0-1 a zůstali sedmí. Dobře jsme si uvědomovali, jak důležitý zápas to pro nás je, a na hráčích to bylo vidět. Viděli jsme podprůměrný ligový zápas, moc ke koukání to nebylo, spíš si myslím, že vůbec ne. Bohemka si nezasloužila prohrát, my jsme byli šťastnějším mužstvem, dali jsme gól po ojedinělé akci, řekl na tiskové konferenci trenér Slovácka Michal Kordula. Domácí v úvodu lépe kombinovali, ale jako první zahrozil hostující Hašek, který poslal střelu jen těsně vedle tyče. Hra se postupně vyrovnala a oba týmy bojovaly zejména mezi oběma šestnáctkami, až po půl hodině se Slovácko dostalo do breaku, ale situaci 3-3 vyřešil Sadílek nepřesnou střelou. Až těsně před pauzou si domácí připsali první pokus mezi tyče, Daníčkovu hlavičku po rohovém kopu však zlikvidoval výborným zákrokem odchovanec Slovácka v brance Bohemians Frišták. Ani po změně stran se obraz hry nijak nezměnil a hrálo se bez šancí, po hodině napřáhl hostující Nečas, ani jeho pokus se však mezi tyče nevešel. Poté minul s rohu pokutového území i jeho spoluhráč Hašek. Bohemians přidali na důrazu a presinku a domácí se dostali do hluboké defenzívy. Po kombinační akci nebezpečnou Tetehovu střelu vytáhl Heča na roh a v zápětí si připsal další vynikající zákrok po Haškově pokusu. V 72. minutě pak Bartek obstřelem minul hosty za neproměněné šance stihl trest a Slovácko z ojedinělé akce v druhé půli udeřil. Navrátilova přihrávka se přes Machalíka dostala k volnému Daníčkovi, který pohotově z voleje poslal míč za bezmocného Frištáka. Byl to čistý nárt, tak jsem to chtěl udělat, řekl ke svému 10. gólu v nejvyšší soutěži Daníček. Po příchodu Teteha jsme byli lepším týmem, měli i příležitosti. Když už jsem si myslel, že to bude otázka času, kdy se utkání zlomí v náš prospěch, dostali jsme gól z náhodné situace, litoval kouč Pražanů Martin Hašek starší. Bohemians inkasovaná branka nabudila a vrhli všechny síly do útoku, ale domácí se obětavě bránili a sami se dostávali do breaků. Jeden z nich mohl zakončit po samostatném úniku Machalík, ale jeho slabou střelu bez problémů chytil Frišták. 3 minuty před koncem se pak hostující gólman natáhl po hlavičce Žimka, kterému pokazil pojistku. Slovácko i tak důležité 3 body udrželo. Na takových terénech, jako byl tady, se to dělat nedá. A nemyslím to špatně vůči lidem, co to mají tady na starosti, spíše obecně, aby podmínky pro fotbal byly přijatelné. Je to jako kdyby v hokeji nepřijala rolba, asi by ten hokej taky vypadal jinak, dodal Hašek. Autor čte počet zobrazení 114.